jméno je X-Ice a dneska vás vítám u rozboru na film Pán prstenů, Společenstvo prstenů z roku 2001. Pán prstenů, Společenstvo prstenů z roku 2001 je první film z filmové trilogie Pán prstenů. Je to taky adaptace knihy Pán prstenů, Společenstvo prstenů z roku 1954 od autora J.R.R. Tolkiena. Jdeme na rozbor. Pokud zde uslyšíte nějaké chybky, tak berte na vědomí, že tohle je můj úplně první filmový rozbor. Dobrá, jdeme na to. Film začíná prologem, který popisuje historii prstenů moci, který byl ukován temným pánem Sauronem a který má schopnost ovládnout všechny ostatní prsteny moci. Prsten se ztratil na tisíce let, až byl nalezen hobbitem Sméagolem, který ho proměnil v zlořečenou bytost Gluma. Prsten se později dostal k hobbitovi Bilbovi Pytlíkovi. Příběh se pak přesouvá k Bilbovu synovci Frodo Pytlíkovi, který žije poklidný život v kraji. Bilbo na své narozeninové oslavě opustí kraj a nechá Frodovi prsten. Čaroděj Gandalf zjistí, že tento prsten je právě ten prsten moci a varuje Froda, že Sauron vyslal své přízraky, aby ho získali zpět. Frodo se vydává na cestu, aby prsten zničil. Frodo se přidá k dalším hobbitům, Samovi, Pippinovi a Smíškovi. Po několika dobrodružstvích se setkají s Aragornem, potomkem starobylých králů, který je vede do Roclingy, kde se koná rada, vedená elfím pánem Elrondem. Na radě se rozhodne, že prsten musí být zničen. V puklinách osudů v hoře Mordor, kde byl ukován, vzniká společenstvo prstenů, které se skládá z Froda, Sama, Smíška, Pippina a Aragorna, Legolase, Gimliho, Boromira a Gandalfa. Společenstvo se vydává na nebezpečnou cestu přes hory, doly Morie a lesy Lothlorienů. V Morii se utkají s Balrogem, kde Gandalf opětuje svůj život, aby ostatní mohli uniknout. Na konci filmu se společenstvo rozdělí. Boromir podlehne moci prstenů a snaží se ho vzít Frodovi, ale je zabit skřety. Frodo a Sam pokračují sami do Mordoru, zatímco Aragorn, Legolas a Gimli se rozhodnou zachránit Smíška a Pippina, který byli zajati. Tak, to by byl konec filmu. Já doufám, že se vám první rozbor líbil, poprosil bych o like, odběr, takže se mějte a čau.